to položit na tvou plivu. Pojď. A šáhni tam Martin. Martin, toč. Toč. Pojď, tady. Pojď tam máš. Pojď nahoru, pojď. Levou nohu k tobě, Nahoru. A doprava. Ty vole. On to klouže. A teď? Tomáš, pojď. Kam? Na rukách. Ale kam toto nohu? Koleníka, máš pod sebou. Ten kus už nekulí. Musíš kula, mámo, tak nejakročí. To je hezký. Tomáš, pojď. Ještě tam půjde nahoru, mámo. Pojď. Ne. Počkej, dober. Jak špatně zapracovalo rameno. Pečený, vařený, smažený. Ne, dám poslední pokus. Tak to bylo. Já jsem byl se hezdo. A pak se zepří. Dám se zprávou, potom mají hodno. Co nejvíce tady. Pojď. Zepří se do právou ruku. Zepří se. Oběma rukama se zepří. To je levá, pravou. Kde je toto? Zepří se. No, tam. Zepří se pod sebou, jinak to nevylete. No to kdyby tak šlo? Kde vole, zepříte? To nejde? Pojď. Ty vole. Jdeš to? Zepříte, pod sebou. Ne, dober. Kde? Tak já bych se stavila v úterý třeba. Jo, tak ho moc pozdravuj. Jo. No, pojď. Zepříte, pojď. Ano, jsem v přírodě, tady je, tady hrozně. Zepříte. Že? Ne, pejsek odjel do kláže. Ale máme tady jinýho pejska Bertíka. Ještě ruce pod sebe. To je od Matice. Šimo, dober. Dneska večer, jo. Cože? Tak, dobře, a pravou ruce, jak přední kníž, tak, a hnedka ruce pod sebe. Pojď, naber. Obě ruce. Vždycky se tam kolenem zubeš. Obě ruce pod sebe a potom skakuj. Záber, dáma. Pojď, obě ruce, úplně tě teda jdej. Tak. Ty vole, na dobe. A už dobe.